Jak jste se s Pejskem potkali? Jsem ji našla na internetu jako inzerát. My jsme se potkali tak, že nám umřela holka, Fenka, 16letá. A zjistili jsme, že bez Pejska je to smutný. My jsme byli malé a my jsme hledali Pejska a náš taťka tak našel tak Sofinku a potom nás překvapil tím, že jí dal do obýváku a prostě my jsme tam přiběhli jako malé a prostě hnedka jsme byli šťastné a tak. Hodně jsem chtěla Pejska a pak když jsem viděla, jako bydlí, ona se ke mně i měla, tak jsem chtěla jít. Potkali jsme se tak, že jsem cítila po tom, že jsem rok říkala psa už nikdy. Tak jsme začali koukat do psích útulků po fotkách a opravdu jsem si tam Robina vybrala. Já jsem ji dostal k maturitě, když byla štěňátko malinký. Obepisovali útulky, no až jsme kápli na tohohle. Takže jsme se na něj jeli podívat a dopadlo to tak, že pes nastoupil dvakrát takový